startu připravit a závod začíná dostávat grády. Na cílové rovince na opačné straně bojují dvě šílené závodnice. Já ani nestačím otáčet kamerou, jak jsou rychlí. A do čela se dostává Alena. Ale v závěru určitě i Eva, a i Anička zrychlí. Blížíme se do cílové rovinky, nástup ze zadních pozic a už to valí, už to jede, stačí. Ale v závěru určitě i Eva, a i Anička zrychlí. Blížíme se do cílové rovinky, nástup ze zadních pozic a už to valí, už to jede, stačí málo, no to je průšvih. A Alena vítězí na druhém místě, Anička a v klidu. A Alena si užívá vítězného kola. Tak, pánové, připravení. 3, 2, 1. 2, 1. A do čela se dostal Vilo tvrdým nástupem, ovšem Janko se nedá zastrašit, přidává a solí to, já nestačím otáčet kameru. Janko na prvním místě vyjíždí do poslední zatáčky. Diváci šílí, troubí, křičí. A Janko se zvedl ze sedla a valí do cíle. A chudák Zdenko na posledním místě. No to je průšvih. A Janko se zvedl ze sedla a valí do cíle. A chudák Zdenko na posledním místě. No to je průšvih. A pěkně dělal ten plakát dopředu tak, ať je krásně vidět. 1, 2, 3. Nejrychlejší, pomalší a nejpomalší důchodce na stupních vítězů. Tak všetky dohromady, hej, perfektní, krásné. Gratulujeme všem vítězkám, aj na prvém, aj na druhém, aj na třetím místě. Krásný výkon a těrazky je to správně. Krásné a zvedneme ruce, zamáváme divákům, všem tisícům diváků.